Voilà. Voilà. Tak Debbie, my čekáme. Pojďte Debbie, pojďte sem k nám opět. Ono pod, v těch podpacích to je složitý. Já se usmívám, všimni si. Debbie může, protože Debbie je možná navrhářka. Jo, ty můžu. Debbie po druhé dobré. Debbie Brown. Jasně, dobrý, v pořádku, tak, ví, jak na to umí. Jo, já chci. A... Ne, tady pan kolega. Já vím, ale tak... Tak to bylo tak rychlý. Právě. Co, ne, akční, ne, akční. Já jsem... Vůbec nestih zareagovat. Takže dáme si druhý kolo modní přehlídky. Jasně, my budeme... těšíme, holky se těší. My taky, no, tak pojďme. Budeme to zase komentovat, výborně, tak... Dámy, můžeme, děkujeme. Jsi živé? No, dobře. No, využili jsme to, to až víte, si, až si to prohlídneme, tak si pak... Takový dotaz. Modelka by asi měla být. Nebýt, co k tomu můžeme říct. Ty, já taky nejsem tohohle názoru. Samozřejmě ne. Zastávám to, že prostě vysoký hubený holky se oblíkají nejlíp, jo. To je jasný, prostě proto to vlastně... Proto to vlastně, je, proto to vlastně v tom světě mody prostě je nejvíc jako populární. Ale já mám krásný holky, který prostě nejsou zase tak vysoký a nejsou úplně 32. A myslím si, že zastanou úplně tu samou roli jako ty supermodelky světový 180. No Debbie, ale není to zase tak, že vlastně ty šaty na ty přehlídky se nešijou přímo na tělo té modelce, že se právě očekává ta velikost, aby pasovaly na kteroukoliv holku, která pak je, už to umím, vynese? No ono to je takhle, ono je to pro nás docela zrádný, protože my samozřejmě chceme oblíkat i takový ty typičtější postavy, ale prostě na, ty, na těch přehlídkách většinou přesně jako scháníme modelky, které jsou takhle stavěný a ne každý je takhle stavěný, že jo, takže pak vlastně nám zbydou modely, které nejsou úplně tak jednoduše udatelné, když to řeknu blbě. Spíš chceme, nebo myslím, že všichni návrháři chtějí prostě navrhovat přímo na tu danou osobu nějaký specifický model. No, takže pokud je to už nějaká třeba jako známá modelka, tak ta už má modely přímo na svoji jako figuru třeba? Asi ano, určitě. Určitě prostě velký modní domy samozřejmě si vybírají z katalogu modelek, z agentur a ty tam dostanou míry, dostanou výšku a vlastně ten model vyloženě upravují na tu modelku, aby to sedělo jako perfektně. Já teď porovnávám modely, které v tuhle tu chvíli jsme viděli na mole s těmi, co jsme viděli předtím, před tý první přehlídce. A přijde mi, že tyhle ty jsou takový jako velmi umírněný. Na vás? Ano. Ne, ale že to je, že to jsou evidentně modely, které opravdu jsou na normální ples, nebo ano. I pro člověka, který ano. Nemá třeba ano. Odvahu. Ano, jo, tak říkám prostě, já sama mám ráda i tenhle styl módy, jednoduše. A hlavně v tuhle chvíli si myslím, že celkově návrháři se zaměřují na to nejít moc s těma rychle obnovujícíma se trendama, ale teď jo, se spíš snaží na ten minimalismus a tu kombinovatelnost prostě, takže teď jedou hodně ty zemitý barvy, jednoduchý střehy, aby vlastně v tom šatníku vám to vydrželo ne na jedno, dvě použití, ale prostě aspoň pár let, takže kvalitní materiály a jednoduchý střehy, to je takový ten základ. Ale tohle nám vydrží, no. Tohle je nezničitelný. No, ale... Že jo? No, není to z karbonu, jako, ale... ale... Což ty šupinky jsou jako karbonový, je to takový to místě jakoby teplákový model obleku. Teplákový oblek. Je to teplákový sobě... oblek, je hrozně pohodlný. To je pravda. Tyhle, že ty jsi měla na sobě já, zkoušeli jsme ano. Je na mě. Vypadaly jinak. Trošku. No ale zase, ale slušeli ti. Jo, to, co říká Debbie, je pravda, že vlastně některé ty modely prostě jsou tak univerzální, že vlastně je to jakoby jedno, kdo si oblec. Třeba tenhle model je konkrétně, my to máme hrozně rádi u nás, protože tady ty zavinovací styly, protože se to dá nosit ano. Jak kabátek, tak vlastně ano. I ty šaty, když ano. Vlastně je potřeba. A to my máme uhodně, v každé kolekci se najdou jedny, dvoje takovýhle zavinovací šaty. To by byl spíš problém, Luško, že ti byly dlouhý. No a mně vlastně jsou dlouhý všechny šaty no, tak já návrhářů. No tyhle vám jsou. No a s podpatkama. Ve spodpatku vám je trošku tahám, ale já je vyperu pak, nebojte. Já se kdyby chci zeptat, mě vždycky zajímalo, jak to vlastně, protože pokud ty modelky nosí jedny šaty za druhýma, že když je ta přehlídka, jak to vypadá v tom zákulisí s tím převlékáním? Co je hrozný masakr, ne? Kolik je tam na to lidí, nebo prostě má každý? Tady nás bylo 6, měli jsme jeden model a byl to masakr. A když je nás prostě 20 a těch modelů je na každou modelku minimálně 2, tak je to
To je... Tam jsou nějak připravený před tou přehlídkou, jako v podstatě oni přes židli. Oni jsou krásně, všechno je krásně, jo, je to tam připravený, boty, to... šaty, šperky, všechno je krásně vyskládaný. Stejně se to rozsype. A pak přijdou lidi a... je to vůbec tak... neví, kde je co, kde najít, kde jsou moje šaty, kde jsou její šaty, kde jsou moje bota jedna, prostě to je... Vždycky mě zajímalo, podle čeho se určuje, kdo vynese jaký model. Jestli se třeba i holky mezi sebou dohadujou, já chci, jo? Tak jako dávám jim tu možnost, protože já jsem zastánce toho, že pokud ta samotná modelka se v tom bude cítit dobře, tak ten model vynese tak, že opravdu jí bude slušet. Mm-hmm. Takže dám jim tu možnost říct jim, jestli tohle opravdu nechcete být, anebo tohle se mi fakt líbí, můžu to zkusit. Když jí to sedí prostě a sedí to do toho celého konceptu a do toho pořadí, no, tak s tím vůbec nemám problém a nechávím ten model. Když se holky domluví spolu a neporvou se u toho? Ne. Jo, takový to podřezávání podpatků a tak, to už není. Ježíš, my jsme jako tým, který se skládá poměrně pořád těch samých modelek a vždycky se k tomu jako přidávají další. A ty holky už se mají tak rádi a znají se navzájem, takže vlastně my už se jakoby těšíme na ty akce už jenom skrz to, že se jako vidíme. Jako když holky jdou na tábor v podstatě. Je to tak? Takhle. Je to tak. Děkuji, moc krát děkujeme. Děkujeme za druhé kolo modelky a za pět modely. Opět za náhled do toho zákulisí tak trošku. Děkujeme a zase můžete středem. Prostě. Konečně si to taky zkusím, ty jo. Počkej, já jdu tleskat. Jako modelka. Vždycky tak stává na těch. Bravo, Rybí, bravo. Umí to. Umí to taky. Umí to, sama může chodit, díky, Rybí.